Chcete vidět spicy názory Denisky a Tadeáška? Ano, jo, jo, o, ano. Tak jdeme na to. Ahoj všichni, dneska já. Ahoj všichni. Ty vole, jako shodou okolností dneska na mě na YouTube vyskočilo sestřih toho nejlepšího z roku 2021. Skoro téměř přesně 2 roky starý video. A taky tam byl kousek s Denisou. Ty vole, ona před těma 2 rokama, ty vole, jako, ty vole, bych řekl, že byla tak jako skoro možná poloviční, ty vole. A můj speciální host, drumroll please. Někdo to jsme ještě nikdy neviděli. Někdo, který tady se nemá 400 videí denně. Někdo, koho jako zloší zvědaví. Dámy a pánové, Tadeáš Kubienka. Dneska tohleto je asi poprvé v životě, co já mám jako legit video se setupem, jakože světlo, stativ, gauč, host. Tak jak je ti to pohodlné, Táďo. Já tady taky sedím tak jako domácky, prostě nemusíš se spět takový pofel tady prostě s chábrama. Dneska jsme se rozhodli, že uděláme nějaký ten content, když jsme teda ti content creators tady. Super. Natáčíme málo. Tak natáčíme teďka víc. My jsme si prostě řekli, že... Že prostě nás zajímá ten názor, že jsme no. Porovnej to s tím videem, jak pláče, že je to... Ne, je to dobré. Jo. Tak pojď, klidně se pořádám. Je to, že jsem byl tak flexibilní, vole. A já jsem taky během, vole, různých aktivit, vole, strašně flexibilní a potom, vole... Ne, jsi schopná víc chody. No. Takže tak. Nikdy není schopná víc chody, chtěl říct. Jako se v té euforii. To vždycky říká můj otec. Ale to je pravda, tak normálně, i když tě borec plácem přes prdel, tak to bolí. To říká ale můj otec. To nebolí. To říká můj otec, to se z hlavě tu by řekl. Tak to je, ale pravda, stejně jako když je tak nakytnu pod krkem, tak ti to bude bolet, ale při sexu si jako... No dobré. Anyways, já jsem se rozhodla, že dneska uděláme video, kde se budeme bavit o našich unpopular opinions. A nebo možná i nějakých populárních, nějakých prostě názorech, co my máme, protože já si myslím, že jsme takový názorový králové, myslím si, že naše názory buď úplně milujete, nebo nesnášíte. Názorový vždycky králové. Vždycky, že prostě, vždycky, když o mě nějaká faninka mluví, tak je, já strašně miluji ty tvoje názory, a potom moji hejtři jsou úplně jako, no já prostě nesnáším ty její názory, ty její prostě názory. Říkali jeho otazníčku je? No, ale jako jaký názory, že... Děkuju. Beru zpět, kaktus je málo. Děkuju. Beru zpět, kaktus je málo. To je, když my říkáme LGTV lidé, jakože LGBT, tak to jako nás chvál, jakože sranda. A hrozně lidi nechápe. Jako fakt? Jo, vole, já vždycky dám třeba nějaký story, pořádky z rok stanou, než máme LGTV. A oni nemyslí LGBT. Aha, no. Takhle to je o té jejich inteligenci, ne té naší. Oni si myslí, že my jsme neinteligentní. A no však právě, dobře. Protože oni jsou hloupí, protože hloupí lidi si myslí, že jsou chytří. Každopádně jsem si řekla, že dneska tady prostě se s váma podělíme o ty naše moudra a tak. Novinka, jsme se nemají znovu Instagram, tentokrát asi to vypadá, že na fůd, takže toto je můj nový, nebo nový, takový můj jediný jako hlavní Instagram. Měla jsem před 2 týdnama, zrovna jsme byli naposledy spolu, smazali 2 zároveň, smazali mi vedlejší a smazali mi i hlavní, ten hlavní mi potom vrátili, ale včera se smazali. Není symbolem šilenství o sobě mluvit ve třetí osobě. Típo. To asi ono. Takže toto je můj momentálně jediný Instagram, který mám, tak tam běžte. Tadíka můžete sledovat i na Tadeáš s Kubenka. Já jsem všude teda... Ty krávo, ten jeho in... ...s Kubenka, někde mám 200, někde 100. Takže si ho prostě najděte, vždycky to budete určitě má nejvíc follows. Děcka, a já jsem tady na dnešní talk show přinesl i gift kytičky, ale plně se sbírat nebudu. Ono je vidíte v odraze. Tam ty kytky jsem přinesl já. Mě to přijde fakt jako hodně znepokojující. Jako... Hodně. Jako kdybych si měl mezi těma dvouma vybrat, tak beru Tadeáše. To asi jo, obzvlášť po té, co jsem viděl teď tu fotku, jako na golovole. Ne, pohádali. Jenom jsme se tak trošku rafli. My se tak rafáme docela často. Ale tohle je naše to, tohle je naše druhé oficiální to video na tvém YouTube. A potom teda spolu máme jako ještě vlastní podcast, jste to možná slyšeli. Kontroverzní, no, to je tamhle ty odběr na Hero Hero. A taky ní. Takže, já mám nocené svoje názory tady v mém skvělém iPhoneu 7 Plus, který používám na Tinder. Mně přeče tady nějak úplně světlo najednou. Vola, svítí ringla. To je jasný, vole, Denisa, v tom sklepení světlo nezná, když tam nemá okna, vole. Light. Není ring light. Tak to je jedno. To je softbox. Víš, proč to softbox?
Botit má vysoftovat skin. Nevím. Hádej. Je mi to jedno. Ale já chci, abys to uhodl. Nevím. Protože je přesto ta rozptýlka. To je ta látka, aby to bylo měkčí to světlo. Hustý. Ty vole, Deniska, dokonce je chytřejší, než to děláš. Můj názor, nad kterým tak jako často přemýšlím, nebo často, jako občas mi to napadne, vždycky, když vidím nějakou moji bývalou spolužačku nebo někoho, jak prostě točí videa na TikTok. Protože já jsem byla youtuberka ještě v té době, kdy to ne, jako moc absolutně nebylo cool a když jste za to jako reálně byli prostě šikanovaní. A úplně si přesně pamatuju, když jako zjistili děcka na Gimplu, že... To je pravda. Jo? Ne, to je pravda, že jakoby když si to bylo, že jakoby ty děcka to sledovali. Ty děcka, ale hejtovali tě prostě, ano, protože to ty děláš. Že teďka je to jako normální, že jo? Všichni natáčí TikToky a věci. No, no, přesně. Zapomněl, že vlastně to bylo jako... No a já jsem právě zažila tu éru, kdy jsem vole byla jako hejtovaná. Proč si tu plechovku nedá do toho držáku, co má pod tím nápisem? Protože ji nechce rozdrtit. A tam mě taky hejtovali, jako že aha, to je ta youtuberka, ha, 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 hi, hi, hi. A teď mi přijde hrozně vtipné, že... Ale oni nehejtovali tebe, jako kvůli tomu, že jsi youtuberka, ale kvůli tomu, že jsi blbá. To je rozdíl. Všichni ti lidi, co mě jako hejtovali, tak dneska jdeš na TikTok a máš tam jejich get ready with me do makra, vlog z makra a prostě, že jako vlogujou a postujou tam jako daily vlogy, protože teďka dostali od společnosti nějaký jako pás, že je to jako OK, že to dělají vlastně už úplně všichni. Takže i normální average lidi tam prostě dělají nějaké daily vlogy, i když se za to reálně dřív jako by ostatním lidem prostě smáli. A to jako není ani popular opinion, ani unpopular opinion, average ale lidi, jako observace okolí. Protože mi to prostě přijde vtipné. To je prostě něco nástrojů a ty jsi řekla, jo. Čo levy a ty? Jo, protože prostě mi to přijde vtipné, že prostě, nebo vtipné, jakože you do you, když tě to baví, tak to prostě dělej. Ale přijde mi, že to je vlastně úplně jako se vším, že vždycky se někomu vole směje za něco. A pak to sám jako začneš dělat prostě. Až ale takhle je to úplně s každou věcí. Takže říkám, že to tak se vším. Ale za posledních 4000 let prostě vždycky ty revoluční jiné věci, proto jsou tak potom pamatovatelné, proto ty jsi tak pamatovatelná, bo jsi tady prostě dlouho a dělala z věci jinak, proto se lípáte o mě, proto... Jo, Deniso, slyšíš ho, už seš tady moc dlouho, chápeš? Že jsem dělal něco jinak, což pro českou společnost stačí, že jsem buzera maluse, pro ně už je to jako nářez, takže jako je to něco, co dělám jinak. Jako děkuju! Speciálně, ale... My jsme prostě si dala metodě. Tak dej tam ještě nějaký. Ne, to na střídačku jde. Já vím, ale ty máš víc, že dáš ještě jeden ne, program. Ne, ty dej. Já že potřebuji se do toho dostat. To nebyl ani, to nebyl on popular opinion, to bylo, že si stěžoval své spolužáky. OK, dobře. Další unpopular opinion. Já měla ty vždycky taková British Nigerian woman, když zadnáš ten unpopular opinion. To jsem tak jednou se viděla s týpkem a já říkám prý obviously, jako to slovo, prý hrozně jako black British woman. You sound like a black British woman. A já, OK. No, to je pravda, no. Ale to je hrozně vtipný, protože já můj celý přízvuk je vole složený na toho, kde já co slyším. Chápeš, že třeba prostě nějaký slova znám jenom z British UK rapu, který je většinou tvořený černochama, takže nějaký slova prostě já říkám jakoby jejich přízvukem. I když bych to normálně nikdy neřekla, ale protože ho slyším jenom od nich, tak prostě to jako říkám. My jsme jednou byli prostě na party, ne? A já jsem prostě někdy před asi rokem a potkal jsem nějakého... Nevím, vole, nějací ti... Jako v Anglii nebo ne, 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 v Brně. Takový ti ten, ti Butterclub borci. No. Děkuju. Ještě jednou si přehodí ty vlasy. Na ty vlasy si bude šáhat celý video, to ona dělá vždycky. Celý video, každou vteřinu. Pozvali na nějakou premiéru klub písničky, která se jmenuje Plus. Ano. Mně to přijde fakt hodně. Co pak se děje? Baby, no ty vole, Fieldstone, má tohle, když vidím, tak mám občas chuť se vrátit za takovým chlapcem, co působil hlavně v letech 1939 až 1945. Fieldstone, man, proč jen takový lidi vymýšlí takové nesmysly, TFU je na ně. No ale já nevím, proč ti přišla, víš? A já říkám, že prostě to bylo dobrý, že to bylo jako, že vyprodaný, že prostě to bylo full capacity. A řekl jsem capacity, protože to je jediná jakože, prostě tak to znám z písniček, protože Stormzy má jednu písničku, kde zpívá něco. Já se zavolím. Jo, rozepni si to, tady seš prostě doma, brácho. No ale prostě Stormzy v jedné písni zpívá něco capacity. A prostě já reálně slovo kapacita prostě nepoužívám nikdy, nebo jakože proč bych to používala to slovo, prostě v random konver... No jasný, protože vole, o kapacitách se učíš až na střední, jo. Takže jakoby tu výslovnost znám jenom jako z toho, chápeš? A já mu říkám, yeah, I had a party in a club and it was like full capacity.
A on. Děkuju. Jestli je Denčo nějaký superhero, tak je Juggernaut LULV. What's that? Juggernaut. Protože byl Američan, nerozuměl tomu, ne? Mám ideu. A Kristi jako, oh, she means capacity, she's just saying it in a British accent. A on, oh, capacity. A já, yeah, whatever, capacity. Takže prostě některé slova vyslovuju britskou angličtinu, některé americkou angličtinu. To byl zajímavý příběh, Denisko. No, international woman, co na to říct, no? Unpopular opinion. Povlečení na peřiny is fucking trash. Víš co? Cože? Jak jsme došli, vole? Prostě můj unpopular, ty jsi řekla, tam nějaký další střelím. Tak prostě, proč jsi mluvila o tvojí angličtině? Protože jsem na to... Protože je úplně blbá, vole. Začala prostě, tak jsem to dopověděla, tu myšlenku, ne? Aha, já... Ty jsi mi řekl, že jsem British Nigerian woman, tak jsem to řekla. Aha, tak jo. No dobré, takže další unpopular opinion. Povlečení na peřiny is fucking trash. A já vám přesně řeknu proč. Cože? Já mám všechny peřiny, jsem měla 140 na 200 cm. A když jdeš normálně do IKEA, tak si koupíš povlečení a je 150 na 200 cm. Takže tam těch 10 cm přebývalo a já jsem byla jako ne, mě to sere, že prostě je tam ta mezera, že jo. Tak jsem šla a všechny peřiny jsem normálně šla a koupila si je znovu, koupila si 150 na 200 a to povlečení styl somehow nesedí. Já nevím proč, ale vždycky si to vole povleču, ty peřiny do toho povlečení a vždycky tam je zbytek toho povlečení. To je nejlepší, že už i ten Tadeáš je z ní úplně v hajzlu, no ty vole, to by člověk nečekal, veď ty vole. Jako asi dobrý, nemá helmu. Ano, to já se, jak jsem tam napsal ty vlasy. Tak děkuju. Bylo... Ještě pár kilo a Denča jako vyšitá. Prostě v noci, vole, sesune, že spím, celá ta peřina je takhle, vole, zmačkaná na tom jednom, vole, kraji a to druhé, tam prostě není žádná peřina a tam je to povlečení. A mě to hrozně seré, protože já nemůžu... Listen. Toto prosím. Video je důkazem, že se s ní baví z jistých PR důvodů kapa. To hrozně sere, když mám prostě vole smotané na jedné straně. Takže se většinou prostě děkuju. Tak celé to vyslečuju a ten pocit, když jsi tak tlustej, že vytaháš i povlečení LUL. Ty vole, tak to jako jak se tam v noci vole plácá v té posteli, ty vole, že tohle to jako zvládne, vole. Což hodně lidí říká, že je nasty, což jako jo, protože ju normálně jako nevyperete tu peřinu, takže je to nasty, že to jako neperete. Ale, co dělají Eastern European moms, což by se mě naučili, pokud to nevíte, je to, že normálně se peřiny dávají vymrznout a z toho vymrznou všechny bakterie a všechny roztoče a všechny hovna. Takže normálně, když je venku prostě mráz v zimě, tak normálně vezmeš peřinu, přehodíš to vole z okna na balkoně cokoliv a dáš vymrazit a prostě dobré konec. A to je... A zbytek roku, teda jako 3/4 roku, kdy v noci nemrzne, tak děláš co? Takže ona jako si nepovléká peřiny. A to, když je dáš vymrznout, tak se i vyčistí, že jako prostě... Škoda, že nemá okna ani balkon. Do mrazáku. To je celý můj unpopular opinion, že by byl svět mnohem lepší, kdyby neexistovali fucking povlečení. Mě fakt povlečení serou. A hlavně mě serou povlečení, který vole nejsou studený. Jakože já prostě třeba nejsem absolutně schopná spát pod něčím, co je teplý. Mě to fakt prostě sere. Já prostě, když jdu spát, tak chci, aby ta peřina byla taková studená. Peřinuce, tak to můžeš koupit věký poleto, jak to seš, aby to probušilo teplo. Jo, já vím, já mám úplně to nejlehčí, vole. Ale mě sere, když je fakt nějaký jako povlečení, jakože vyloženě ten materiál. Aha, tak proto se jí ta peřina roluje. Děkuju. Proto se jí ta peřina roluje, ona si koupila. Děkuju. No, ona si v IKEA totiž koupila, tam je za 99 korun takový něco, co tvarem připomíná peřinu, ale je to jako průhledný jako vrstva vaty. A když to samozřejmě nacpeš do toho, tak to je jasný, že tohle ta kravina, vole, se sroluje, protože to neudrží tvar ani jako nikdy, vole. Tak to jo, tak to chápu, no. Tak prostě úplně blbá, vole. Chápeš, nějaký máš takový to jako hladký, co jako prostě... To mi pomohlo jak svině, ty vole, to bylo super. Fakt. To byl vánek, vole. Kámo, to jenom je zafarnulo úplně, ty. No takže tak, prostě povlečení na peřiny je fucking trash a prostě mě to nebaví. Není, tak to, víš co je trash? Já si vždycky vzpomenu. I can't do it. My tummy hurt. Ah!
Ty vole, úplně už jsem zapomněl na dubstep, ty vole, kdy to frčelo, ty vole. Trash ten materiál, protože jestli se ti tohle stává, tak je ten materiál, protože ti na tom nedrží to a peřina a slíká se to dolů. Já, můj táta mi tak... Nice, druhý důkaz, že ta Dáš je chytřejší než Denisa, dobře. Je povlečení do něj úplně sralo a furt to střížilo. Buď ta peřina, nebo ta povlečení je špatný materiál. Takže prosím, musím koupit to boj znovu. Mně se nestává, ty moji. Mně se stává. Stává se u mě doma někdy, že bys nechtěl z toho. Ne, ale třeba ani doma jako u rodičů se mi to nestává, ale s těma... Nevěřil jsem, že bych to někdy řekl, ale začínám ta Dáše respektovat trochu. Máme peřina má z IKEA. To je ta IKEA. To povlečení mám z IKEA, ty peřiny mám z IKEA. No jasně, já jsem to říkal, že má to za těch 99 korun, vole. To je úplně jasný. Sleduj, vole, to totiž vůbec není cena, vole. 0 až 499. Jo, tak už to asi zdražili na 149, dobře. Podívej, jo, to je prostě, to je úplně takový ten průhledný materiál. To je prostě jako, víš co, to je prostě, prostě tak radikální. To tě život naučí, že nemá cenu být, prostě nějaký při zdi. To nikam nevede, prostě mít nějaký jako, nějaký... Prostě snažit se kličkovat uprostřed něčeho a zavděčit se všem, to je úplně go... IKEA se jenom tváří, že je dobrá, vole, ale ona je pěkně trash. Já vám obodové z IKEA, drží mi to. Protože ten materiál, to položení jiný než to tvoje, že jo? To tvoje takové tluské. Já miluji, že ty jsi tady pozvala na to, abych nesouhlasil se vším, co řekneš. Mm. Takže, můj první unpopular... Unpopular opinion. Že... Z KFC, Burger Kingu a Mekáč je Mekáč ten nejméně dobrý. Všichni lidi mají vždycky jako top 1 Mekáč nebo KFK a Burger King jako úplně nikde. Ale za mě je to KFC, Burger King a Mekáč poslední. Jakože na všechno si dám, ale hrozně lidí slípuje na Burger Kingu a tam je hrozně dobrých věcí. Máš tam crispy. Burger King je prostě na burgery podle mě nejlepší. Jediný problém Burger Kingu. Burger King je úplnej trash. Ty vole, cože? Burger King je dobrý, ale jenom na burgery, jenom, nic jiného. Všechno ostatní je tam úplně strašný. Hranolky z Burger Kingu, to je insta zvracení. Všechny ty ostatní, ty, to je prostě strašný, ale jejich burgery jsou fakt dobrý. Ale problém je, že Burger Kingu je hrozně málo, jakoby, nebo že prostě na něj nenarazíš tak často jako na Mekáč, no. A hlavně Mekáč prostě tady už je strašně dlouho a je to jako samozřejmě známější značka a tak dále a tak dále. Hranolky jsou OK oproti KFCčku. Já mám pocit, že ty hranolky jsou stejný jako v KFCčku, protože Burger King a KFCčko je jedna franšíza. Nebo jako patří pod jednu konglomeraci, to asi není to správný slovo. KFCčko má fakt jiný, aha. No, KFCčko má taky hnusný hranolky, ano. Já když si objednávám KFCčko, tak si místo hranolek dávám kaši a nebo ty bramborové chipsy. Když mají sírovou omáčku k ním, tak je mám rád. Pičikr, chili cheeseburger, chili cheese nuggetky, chili cheese hranolky. Máš tam dobrý brownie se zmrzlinou. Jak už je v Burger Kingu, je to fakt dost dobrýho. Poslouchej, já mám tak nějak jako... Ze všeho jenom jednu věc, kterou tam jako žeru. A to je crispy chicken? No, z Burger Kingu žeru jenom crispy chicken, z Mekáče žeru jenom tasty cheese a z KFC žeru jenom twister a ty bites. A fakt jsem milovala bramborovou kaši, dokud ti zmrdí nezrušili. Why would you do that? To jsem byla jako jediný Česku, kdo si kupoval bramborovou kaši, nebo jako mě to genuine nechutnalo, že prostě moje oblíbená večeře, když jsem si chtěla dopřát. KFCčku mají pořád bramborovou kaši, jakože fakt pořád. Já to budu fast. Ale přijde mi, že jednu dobu se prostě něco stalo, v Brně evidentně ne, to je pravda, no já nemám takový přehled v jiných státech, jak to je. Ale přijde mi, že v jednom momentě,
v KFCčku něco stalo s Koleslavem a mají prostě jinýho dodavatele, jinou recepturu nebo něco takového. A z Koleslavu, který jsem tam fakt měl rád, ale to už jsou roky zpátky, jo. Fakt mi tam chutnal, byl hrozně dobrý. Se stal Koleslav, který se nedá pozřít. Nevím, co se stalo, ale prostě je úplně jiný, než býval. Na Voltu. Jo, pozor. Pozor. To máš pravdu, že normálně na Voltu nemají všechno, co si můžeš objednat v KFCčku. Protože my jsme si jednou chtěli objednat KFCčko. A žena říká, já to objednám na Voltu. A ptá se mě, co si to objednáváme za ten kyblík, jak je tam to kuře, co nepálí, protože to dáme dceři. Ona ho hledala a nenašla ho tam. A já otevřel prostě přímo jako KFC rozvoz.cz a tam ten klasik kyblík mají. Takže asi je pravda, že normálně to. Ahoj, da, hele, kaši na rozvozu u KFC přímo, tak tam není. No, ale u KFC rozvoz.cz je. Ty vole, ale fakt to tady nemají, vole, tu kaši. Ale když si objednáš kyblík, tak si ji tam můžeš dát. To jsem si jistý, já jsem to objednával. Když si dáš kyblík klasik, tak si tady můžeš. Hej, vole. Tak to museli zrušit, ale nedávno, vole, protože já si pamatuju, že jsem normálně objednával prostě bramborovou kaši. Denča má přehled. Ty vole, no tak asi jo, ty vole, asi teda. Ale nemůžu tady někde zavolat do toho KFCčka. Objednat přes telefon. Dobrý den, já jenom bych se chtěl zeptat, jestli pořád máte bramborovou kaši. Děkuji. Aha, takže když ji nemůžu najít na webu, tak je to správně. A ani jako přímo v restauraci. Aha, dobře, no tak jo, tak děkuji moc. To je všechno. Naschle. Před několika týdny ji zrušili. Tady je vidět, že Krav není introvert, protože by se na to vyseru. Ne, jak jde o jídlo, tak se na to nevyseru, vole. Jako kdyby šlo o něco jiného, tak se na to klidně vyseru, ale... Proč ji zrušili? To nevím, to neříkal, on to vědět nebude, vole. Takže Denisa měla pravdu, ty vole, zrušili kaši v KFCčku. Ty vole, tef. Na konci si měl říct hm, tak to jste Ne, to byl nějaký kluk, který za nic nemůže, ty vole. Ty budeš nosit vlastní. Přinesu kaši, vole, do KFCčka, vole. Ale dneška, no, jakože, ty vole, tak mají tam pořád ty bramborový lupinky, no, tak to je jako... Jediná jako náhrada, kterou jsem ochotný si dát místo toho. Jestli říct, že chceš přepojit na CEO. By byla prostě bites a k tomu prostě bramborová kaše. Bramborovou kaši zrušili a nechali tu jejich rýži. Ne, že by byla hnusná, mě občas chutná, protože... Yeah. Ta jejich rýže, ta je úplně, ty vole, to bych si radši dal, ty vole, zvratky bez děka přímo z chodníku, ty vole, než tu jejich rýži, vole. Tam dají hodně té omáčky, ale někdy tu rýžu pošlou úplně suchou a s tím tahní do prdele, prostě s nějakou suchou rýží, vole. Takže jako u mě je to asi, no já nevím, já mám to nějak všechny na stejné úrovni, protože prostě, vzhledem k tomu, že Mekáč má nejvíc drive-thrus a je to takový jako vibe, tak mám radši Mekáč, protože tam je takový ten vibe, že prostě zajedeš na to s kámošem a je to prostě fun. A když je čerstvý, tak je to fakt asi dobrý, no. Jakože prostě čerstvý hranolky z Mekáče prostě does nothing beat it, prostě. Já nechápu, že máš nejradši bites, mě ty bites přijdou hrozně, že tam máš strašně moc stroganky, málo toho masa. A je to takový jako tvrdý. To mi hrozně chutná, kámo. Já když jsem byla malá, tak já jsem, mamka dělala řízky, a já jsem normálně jenom odloupala tu strouhanku a já jsem prostě nesnědla to maso. A mamka kvůli mě hledala nějaký recept, jak normálně smažit jenom tu strouhanku, aby mi prostě mohla dávat jenom tu kustičku jako smaženou. A normálně, tak jak se to dá nějak vymyslet, aby ti dávala teda jenom tu strouhanku? Já nejradši asi hot wings a pak stripsy. Další věc taky není jako ani popular, ani unpopular opinion, je to prostě zase jenom takový jako statement. Prostě já občas přemýšlím nad různýma úplně jako náhodnýma věcma. A přijde mi, že málo kdo pro to má jako pochopení, tak si to zapisuju do poznámek a tak. No, každopádně, jedna věc, nad kterou jako často přemýšlím, je ta, že vlastně úplně jako přijde mi úplně hustý to, že máš na světě, vlastně, že každá země má nějakou svoji prostě jako kulturu a nějaké svoje jako jídlo, které nikde jinde neexperience, než chápeš, že třeba pro nás je úplně...
Jakže ho nikdy jinde to možná platilo někdy ve středověku, ty vole, ale teď si doslova dáš kdekoliv, cokoliv, ty vole. Sádlo a strouhanka, Je základní to, že tady máš, vole, rohlík, náš český chleba, naše pivo a tady tyhle ty věci. Ale prostě někde, jinde, vůbec nemají tušení, že takové věci vůbec existují, to za prvé. Nemají tušení. A za druhé prostě... Tak možná v nějaký, ty vole, Mezopotánii, kde nemají internet, ty vole, tak... Ty vole, se nemůžu vůbec soustředit na to, co říká, jednak mluví ho... A druhá, ty její kozy jsou jakože pod sem kam tež. Pod sem kam jdeš, vole. To tam ani nikdy mít nebudou, chápeš? Já jsem teďka tak nedávno jako zblajzávala, vole, choceňský smetanový jogurt, který je úplný banger a úplně jsem si řekla, že je mi úplně líto, že to někde jinde prostě nemají, protože to je úplně taková typicky česká věc. A jasně, že mají všude jinde, vole, jogurt, je takhle, ale nezažijou to dobré naše. A pak mi vlastně došlo, že takhle máš strašně moc jakoby local potravin, o kterých my nemáme vůbec jakoby tušení. A že je hrozně zvláštní a hrozně zajímavý, jak je toho na světě jako tolik prostě zajímavý kombinací jídla a tady tohle to všecko. Že prostě jasný, že víme, že, vole, v Indii mají fucking butter chicken, vole, tiki masala, nevím co. Ale potom nevíme o takových těch jako local věcech v potravinách, co prostě oni mají. Třeba kostíci. Jako oni neví o našem chocinském jogurtu, vole, nebo prostě tak... Dobře, ano, jako to jsem, jako to uznávám, že asi jako zrovna, jako že tu značku, jako že to, ale tak je to pořád jenom jogurt, vole. Takovýhle jako low-key českých prostě věcech. A všechny to prostě hrozně hustý. No, třeba, vole, prostě a všechny tyhle jako věci. No, takže tak, no, je to prostě hustý. Víš, že je prostě hustý, že jako v podstatě se dá všude dovést vlastně úplně všechno. Jakože prostě chápeš, že se sem vozí prostě, vole, věci z Číny, z Ameriky a takhle. Ale že vlastně se toho vozí strašně málo. V tom jako měřítku toho prostě, co tam jako je. Listen. Nejlepší nepopulární názor, fakt kapa. No, hodně nepopulární názor, no. Ale nemluvím jako jenom o jídle, ale o vysvět prostě o té kultuře, že prostě mi přijde fakt svět je jako hrozně zajímavý. A také mi přijde hrozně zajímavý, že Denča už druhou věc má o žrádle. Já si mám se další opinion. No a teda, co byl ten opinion? No říkám, že to nebyl jako zajímavý. Ani opinion, ale že prostě to byl takový jako taková úvaha. Takový hovno. Prostě, že jako to je hustý. Přemýšlíš prostě třeba někdy ne, jako já jsem třeba, já jsem velice happy za to, v jaký době jako žijem, jakože není to všechno jako ještě ideální, ale prostě jsem happy, že jsem se narodil tady a teď. Mm. Že bych jako nechtěl žít asi v nějaký jiný době. Protože jako nevíme, jaká bude ta další a myslím si, že třeba se týče kariéry, tak si myslím, že jsem rád, bych to třeba to, co dělám teďka jako za 10 let, tak by už na mě nebyl zvědavý, protože by byly moje názory až moc jako nefamily friendly, nevím. No prostě uvidíme, jak to bude zapadat, ale myslím si, že jsem happy za to, v jaký zemi jsem. Třeba, no pa, ano, děcka, jdeme na můj další unpopular opinion. A ten je, že Amerika je trash. Že všichni žijou v tom, jako, nebo plně ne teď už, ale všichni... To není nepopulární názor, to je prostě fakt, vole. Hej, ten Tadeáš, ty vole, je možná někde uvnitř, ty vole, docela rozumný člověk, vole. Oni jsme byli menší, tak jsme všichni chtěli jako žít v Americe, Amerika je penářec a slej. Děkuju. Je jako pro bohatý lidi, jako pro milionáře prostě. Že prostě tam pokud jako, třeba jako to, že tam lidi utíkají prostě, vole, z... ne z nemocnic, ale ze sanitek, aby nemuseli potom platit, vole, ty že jo, věci jako v nemocnici. No, peníze. Aby nemuseli platit penězma. Tady jak dodělám maturitu, no to asi jo, no. Nevím, jestli má někdo napsaný vzdělání, ale... Že jakože prostě, když já jsem si myslel, že prostě v Americe není jako... Já jsem byl malý, já jsem si myslel, že všude na světě je prostě jako zdravotní, jako... Chápeš, péče, nebo jako ne zdarma, jako platíš si jako bolest sociální zdravotní, ale jakože... To není takový halda, jak tam... Je to úplně crazy, kámo, hlavně vem si prostě tam i jenom jako to, že, vole, přineseš děcko na svět. Tam je všecko úplně extrémně drahý a kámo, to je úplně jako normální, že tam jsou všichni prostě zadluženi. Přineseš děcko na svět. Chápeš, všichni. Já jsem to nedávno právě googlila, kolik to jako stojí. A normálně jenom to, že pro tebe dojede sanitka, tak kámo, tam normálně si do nemocnic prostě jezdívá úbrem. Jakože normálně tě třeba postřelí a ty si objednáš úbr, protože, vole, bys platil úplně neskutečnou jako byl za tu sanitku. Což je úplně crazy. A kámo, právě proto, vole, prostě nevím, přijde mi, že teďka už to tak jako opadlo, že prostě ta Amerika jako jo, je to tam jako super v tom, že tam máš jako strašně moc možností od všeho. Že to pro mě je, kámo, Amerika úplně jako nepředstavitelný svět. Jako možnosti, jako myslíš, jako výběr fast foodu, nebo jako... Svět,
že prostě jsem fakt jako zvědavá, já jsem o tím zrovna dneska přemýšlela, protože já do Ameriky poletím za 2 měsíce. A vlastně jsem na to úplně extrémně děkuju, protože pro mě to furt jenom něco žánkle z filmu a z TikToku, prostě jeblý Američany, ale jsem hrozně zvědavá, jak to tam jako bude. A hlavně prostě nevím, přijde mi to cool v tom, že prostě každý obor světa, jakože každou práci a všechny tady tyhle věci, tam máš hrozně jako rozvinutý, chápeš? Děkuju. No a taky je tam víc tmavých možností než v Brně. Děkuju. Tak to rozhodně. No a taky je tam víc. Je tam nějaký namrdaných influenceři, reality TV stars. No prostě show business jako nejvíc influencerů. No nejenom to, ale tak prostě všechny biznesy tam máš víc rozjetý. Prostě nechtařky, vole, prostě víš co, kanešnice, prostě všecko, protože je to obrovský, ta země. Úplně gigantická, chápeš? Takže jasný, že od všeho tam máš prostě toho jako víc. Takže jako chápu, že tam někdo třeba jede prostě jako... To byla myšlenka dne, takže... To je zajímavý, že když v té zemi žije víc děkuju. Lidí. Za prací, nebo za školou, nebo něco, že prostě jako tam se chce jako víc rozvinout, ale prostě tím, že mají, vole, sotva, jakože jo, free country, free land, ale kámo, ne, no. Jako to, že ti tam můžou zastřelit za úplně všecko, vole. Nebo prostě mě přijde crazy, že tam prostě jsou poslední baráky prostě z sádlo kartonu a dřeva. Nebo kámo, to, že reálně celá jejich země je volená jenom jedna velká dálnice jako toho parkovací ty, parkoviště. No nemá to, no, moc, nevím, no. Nemá to moc kultury, no. No hlavně my jsme se o tom nedávno jako bavili s Milanem, že jsme vlastně hrozně rádi za to, že žijeme v Evropě. Protože vem si, že prostě kámo, ty tady reálně můžeš nasednout na auto, děkuju. Na autobus, dole. Hele. Víc lidí rovná se víc nechtařek. No. Vole, to je hustý. Letadla a za chviličku seš v nějaký úplně jiný zemi, která ti jakože je hodně blízká, ale furt je to jiná úplně kultura, chápeš, že prostě my za 5 hodin autem můžeme být, vole, v Chorvatsku prostě, víš se. A to je, z Chorvatsko je, ne, tak už 7-8. Tak záleží jak jde, jsme jeli s rodičima z Břeclavy, jak jsme byli za 5 hodin. Je vlastně jeli z Břeclavy, ale z Prahy. No. Ale jakože víš to, že za pár hodin, potom třeba za 10 můžeš být v Itálii a tam si budeš, vole, poslouchat, vole, toto a budeš tam žrát, vole, špagety. Poslouchat si to budeš. Tohle za hodinu v Itálii. No, to je prostě úplně jako cool prostě na Evropě, víš. Já jsem rád za to, že žiju, nejde tady ještě ideální, ale myslím si, že se to časem zlepší. A nevím, mě prostě to Česko přijde takový, že to nikoho nezajímá a že je to super, protože vlastně, když je nějaký sport, vole, světový, tak vlastně Česko je poslední věc, na co kdo myslí. Byly ale doby, kdy se to hodně nevyplatilo, tohle to, co si řekl. Děkuju. Bohužel máš pravdu. Tam přehrává pizzu v Gramecu. Bohužel máš pravdu, že to nikdo nezajímá. Ale je to asi tak 80 let zpátky, kdy jsme na to lehce dojeli. Vole. Ale stejně je hustý, víš, já prostě na českém furt jako přemýšlím nějakou úplně pidi zemičkou, ale vem si, že třeba my jsme, kámo, největší uživači marihuany. Cože? A my, jo, my jsme normálně na celé světě, nevím jestli první, ale myslím top 3 nebo top 4 největšími uživači marihuany. A hlavně, my jsme number one v pornoprůmyslu. Tady všechny prostě porno a toto, tak to je centrum no to v Praze. Jsme, no, v Praze se točí většina světového porna a všechny agentury jsou tady, protože na to máme prý jako dobrý zákon. Já jsem teďka... Marihuana use statistic around the world 2019. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, no, skoro, skoro třetí. V Evropě, tak 2, 3, 4, tak v Evropě jo, no, v Evropě jsme čtvrtý. Já poslouchala hodně podcastů o pornu, z hodou okolností, ale prostě porno... Ještě Iceland tam byl, pátý, ale podívej se na relevanci vůči, ale tohle by mělo být, tohle je procentuálně vyjádřený, takže... Je to jedno, ne? To není absolutní číslo. No je to 2019, no, tak... Průmysl jako žije v Česku a my jsme proto jako hrozně známi. A třeba i pro tu trávu a pro tady tyhle ty věci. A mně to přijde úplně jako hustý, že to se děje jako tady, protože... Že ty největší zvěrstva jako... jsou to... No. Ale takový zvěrstva, který úplně jako, kvůli kterým se nezabíjí snad. No tak Česko je největší velmoc perníku. Jako fakt? Pervitinu, no. Ostrava hlavně. A to je přesně jako, že jako bys to do Ostravy. Protože jinde mají lepší drogy, no, co se dá dělat? Jo. No já bych děkuju. To... To je fakt. Protože já určitě ano, ale jako... Ale to je úplně crazy. Česká republika je největší velkomoc pervitinu. Jakože, a co to znamená, jako no, tady to děkuju. Nevíc, jo, kvůli drogám se nikde nezabíjí po svete. Ne, vůbec.
to je crazy. A pivo. No. To je šílený, no. Je to nářez. A taky jsme nejméně věřící země, no. No, další. Ono to, ale ono to všechno jde tak jako v ruku v ruce. No. Ty nej. Fetuje si tady, šuká se tady, nevěříme v Boha. A největší hrůza během covidu. Fakt. Jo, však přece 2020 na podzim jsme byli nejhorší v covidu. To si nepamatuješ? Jak to Ferry sdílel, vole. Však pamatuješ, jak se... Já jsem na tady tohle to už asi úplně zanevřela. Víš, jak se nemohl chodit třeba po 8 ven? No. Tak to byli, to jsme se byli nějak nejhorší na světě během jako nakažených, jak to soupalo. Best in covid. Prdel, prostě ten covid byl jako takovej světovej nářez, ale co se týče mojeho života, tak mě to zase tak moc jako neafektlo skoro v ničem. No, protože nám nikdo neumřel, vole, na covid, protože bylo... Mě nic, tak v té době umřel děda, ale neumřel na covid, ale bylo na to, že na jeho pohřeb mohlo 30 lidí. Mm. To bylo jako takový debilní, bo děda byl jako, jako hodně jak já, takovýž mnoho kamarádů a známých a takhle. Ale jakože se týče prostě mojeho života, ani jako... Ano, afektlo mi to tak, že se nechodil do školy, což jako mě se líbilo, ale prostě, hlavně víte co dneska, když se stál covid, já jsem se byl úplně strašně posranej, jakože třeba v lednu, když to ještě nebylo v Česku, ale já už to viděl jako na internetu, tak jsem to ukázal mámě, jak tam prostě v Číně tam odprávají lidi úplně jako hrůza. Kámo, když začal covid, tak to bylo zrovna éra, kdy za mnou letěl Robin z Číny. On byl v Číně, když to prostě vypuklo. A normálně moje nejlepší kámoška se na mě nasrala, že za mnou letí, že on ten covid sem přiveze a nechtěla se se mnou vidět. A já říkám, jo, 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 bla, bla, bla. Ale on normálně, on mi prostě vykládal, že byl normálně v bytech a normálně tam naběhla prostě hygiena jako do bytu a tam to bylo v Číně úplně bizar. A on mi vezl ty čínský džusíky a sušený hrášek a oni mu to normálně na letišti zabavili, protože by to mohlo být jako kontaminovaný. A potom vlastně, když letěl do Česka, tak potom se zastavili všechny lety do Číny, on se nemohl vrátit. To je úplně jako fenomén. A on díky mně, to jsem vám asi v YouTube videu nikdy neříkala, ale ten Robin, co za mnou přiletěl těch 7000 km, jak jsme se poznali na Tinderu, už by bylo 16, tak on se nemohl vrátit zpátky do Číny. Takže on se normálně, on dojel za mnou na výletík, vole, 9 dní do Česka a nemohl se vrátit do Číny, takže on se odstěhoval do Německa, udělal si nějakou European tour a teďka bydlí v Dubaji. Díky mně, já jsem mu tady tenhle ten evropský bougie life zařídila. Vím, že Dubaj není v Evropě, ale chápem se, jakože já jsem to odstartovala prostě. Když se to dělo, v lednu ale, to ještě no. Nebylo, v březnu se začalo řešit v Česku, ale v lednu to ještě nebylo jako nikdo nakažený. No. Tak já, dneska tohle bude trošičku ne woke, ale byla to moje myšlenka, protože bylo 16 a byl jsem hloupej. Já jsem prostě, to bylo jenom v Číně v té době, no. A já jsem jel metrem a tam byli Asiati třeba 5 metrů ode mě a jsem se posunul do chudál. Já to přiznám, prostě nej to věc, na kterou jsem pišnej, ale mě bylo 16 a prostě to bylo, že zachránci prdel, ne, jako nasisté, co to jsou vlastně Asiati a to bylo, ne, lidi, já nechci umřít. Počkej, víš to, takový ty scary videa na TikToku, tam mělo odpady na ulici a úplně tam staví ty nemocnice v té, to bylo se jak Hunger Games, chápeš, v mojí hlavě. A Leňule, to měla úplně uprdele, Leňu to bylo úplně jedno, Leňa, ježiš, jo. Děkuju. Ať mi ani nemluví o covidu, táta byl tak podělaný a řekl, že půjde nakoupit ten nejméně důležitý a vyhodil mě před obchodem s rouškou kapa. Děkuju. Ať mi ani nemluví o covidu. Nice. Kámo, já si pamatuju, já jsem se na to zrovna včera dívala. Já jsem 31. ledna před tím outbreakem dala na Twitter. Jedu všeledně nějaké borky mají na držce roušky, baví se o koronaviru, já se posvěru, nebo něco takového. A potom jsem to retweetla, až skončil covid a byla jsem jako, typky byly ahead of time. A byly no. Kámo, hlavně to už byly 3 roky. To je úplně jako šílený, jakože prostě... Šílený. Další věc, která taky není úplně, ale je to taková observace, která mě napadla včera večer. A to je to, že vole, nic na tomhle světě, co zažiješ, není jako original experience. Že prostě to lidi jako zažívají a že se to jako děje. Prostě nějaký takový ten... Slyšel jsi to? Měl. To byla kočka? Jo. No, prostě, že všecko, vole, co zažíváš, tak zažívá někdo jiný. Třeba takové to, že, vole, když jsi byl malý a pobyl ses v posteli a šel se to říct prostě rodičům, vole, stál si jim před postelí. Že to jako není, že jsi to zažil ty, ale že to zažívají prostě lidi jako prostě celkově. A teďka jsem právě viděla včera TikTok o tom, že... Čoš molíku? Prostě nepřibrala. Jakože bez řidičové taxíky, že prostě ten taxík jede sám. A nemá jako řidiče, ale prostě je to nějak to auto jako naprogramované a prostě řídí to auto samo. No to nevím. No to prostě existuje a tam v komentářích bylo, že wow, takže moje noční můry se staly jako realitou, ne?
A teď já, že co? Tak jsem se rozklikla ty komentáře. A tam normálně prostě lidi jako píšou o tom, že se jim prostě zdá, že jedou prostě v autě, které jakoby se samo prostě řídí. A mně se tady tenhle sen zdává od malička. A já jsem byla z toho úplně šuky ty šuk, vole. Že se normálně jako děje, že se jim zdává ta stejná věc jako mě. Která ale není reálná. To není reálné, že sedíš, vole, v autě, které se samo řídí, vole, a prostě tam lidi popisovali, jak jeli třeba nějakým lesem. A mně se přesně ty věci, které oni v těch komentářích zdávají od malička. A já jsem byla jako úplně WTF, takže ani moje sny už nejsou original experience, protože se někomu dalšímu zdá taky. A to vůbec nechápu, jak se ti věc, která prostě neexistuje, která normálně jako, to, a to ani nevidíš ve filmu, prostě to, co zažíváš v tom snu, vole. Takže jsem absolutně jako nepochopila, jak to jako funguje a přijde mi to hrozně hustý a vole, včera jsem to přečetla a dneska se mi v noci zdálo, vole, zase o tom, že jdu někde v autě prostě, vole. A úplně hej, to bylo zase, mně se furt zdává, teď už se mi to moc jako nezdává, od doby, co mám řidičák a reálně umím řídit. Ale když jsem ještě jako neuměla řídit, tak se mi normálně prostě zdávalo, že prostě třeba jedu autem a vůbec ho neumím prostě ovládat, vůbec ho nevím, na co šlápnout, jak s tím otočit a prostě třeba mě to něčeho namrdám a prostě úplně máš tu úplnou paniku. A to se mi dneska zdálo, vole. To se hej, ty sny, jak kdyby si prostě uvědomili, že už umím řídit, tak tam dají nějakou novou obtížnost. Protože, vole, mně se normálně zdálo, že jsme byli v nějakém fucking autě v Británii a normálně jsme měli ten volant prostě na levé straně a já jsem v tom snu si ho měla předat na pravou stranu. A byla jsem v tom autě s nějakou Borkou a ona ten prostě, vole, jak se tomu říká, volant, odmontovala za jízdy, že to auto normálně prostě jelo třeba 90 km v hodině, ona to prostě odmontovala. A já si čím asi budu, vole, jako řídit, ne, prostě. A bylo to úplně scary a museli jsme to jako předávat na druhou stranu. A úplně jsem si řekla, ty vole, tak ty sny už víš, že umím řídit jako v Evropě, vole, nebo jako v Evropské unii, tak prostě mě posadí, vole, do té Británie, kde se řídí prostě na levo, vole. Jakože víš to úplně, a vůbec ne, jak tam řídila, jako v Británii. Proč tam vezí na levo? Nevím. To je divný. Ale já si myslím, že dřív se je, jako řídila na levo, a i tady myslím. Jako úplně kdysi dávno, úplně ano, jako, správně. Já nevím, já tak vždycky vidím nějaký, vole, random fakt z historie a pak tak se trošku přetvořím v té hlavě. A jestli pak, Denisko, víš, který pán zařídil, že se tady jezdí vpravo. Říkám, takže možná to vůbec není pravda, ale zdá se mi, že se řídil. Neměla jsi nějaký skandál, že jsi řekla něco s internetem? Jo, protože, vole, víš co, já hrozně moc věcí kámo říkám jako obrazně, ne, prostě jakože. A já jsem něco řekla, válce, že prostě byla, vole, někdy. No. A prostě jsem to řekla, vole, jakože... 1938 až 42. No, já jsem prostě řekla něco skoro s internetem, to vole, skoro. Přes 100 let, nebo něco, a nemyslela jsem 100 let, myslela jsem třeba 70. Ale tím, že prostě 70 a 100 mi nepřijde zase tak velký rozdíl, tak jsem prostě řekla, no, před 100 lety. To ale crazy to, že celý svět prostě válčil 4 roky v kuse, no možná... A celý svět, vole, válčil 4 roky v kuse, vole. Ty vole, on si jako... Ty píčo. No jako celý svět ne. To mi přijde vtipně, jak se tomu říká, vole, jako... Svět, protože víš, co to byla jenom v Evropě. A pak se to zapojila Amerika. No a byl to... Tyhle, to je perla vedle perly, kámo, vole. No a pak i... No jasně, ale tak vám si, že třeba Karibik, vole, s náma nefajtoval. A třeba, vole, Kambodža a tady tyhle ty státy, že to prostě sama. Evropa a všichni jako... Listen. Na co mi je škola? Jistě, vole, a nějaký Japonsko, ty vole, a tamhle vzadu, vůbec, vole. Ještě mohla zajabat, že válčila jenom EU. To byla druhá EU válka, vole. Když to není jako celosvětové. No. Jako ono ani není možné, aby to bylo celosvětové. No, to radši nezakřikuj. Ten Kim Jong-un tam něco vymyslí. No. Taká byla na veřejnosti jeho dcera. A je to kočka. Taká malinká šukudeny. Jo. Už je tlustá? Tak oni se dobře vykrmou, no. Když mají jediné jídlo v Severní Koreji. Tak děti, můj nepopulární názor, dokud to počeším, je, že Kardashianky vás mají úplně a že tady ten, vole, jak teďka Kardashian era je over, prostě tým Selena je úplně bullshit a že oni over nebudou. Prostě jakoby oni mají tu moc nad těma médiama takovou, že prostě to, že vole dekazají nasraný na ně všechny 15 holky na světě, tak je to, jim je to úplně za prvé uprdele a za dvě prostě nebudou over. Jakože oni furt mluví, jak jako
jak už jako jsou over this shit a jako že tady ta flex era končí a tak. Ale stejně se pro zajímají, co dělají. Jo. Že já si myslím, že jako Kardashianky budou být prostě hlavně dokud. Tak hodně zajímavé. Kámo, tak hlavně Kardashianky jsou pro nás tak častý, že by jako celebrity měli krásný značky. Vůbec. Ah, Kardashianky bez talentu. Jo, to máme jako další bod. Tak paráda. Tak děti, můj další nepopulární názor je, že Balenciaga udělala nic špatně a že celý ten cancellation je úplně sračka, protože nebyl žádný reálný case, že by nějak netuším nějaká židovská rodina. No. Takže takový full circle moment. Každopádně to Balenciaga bylo úplně jako věci prostě líbí. Budu si je kupovat úplně dál. Myslím si, že je problém, že jako zneužívání dětí je špatně a že se jim nelíbí, že na to Balenciaga, ale prostě dva ty celebrity, které prostě lidi podporujou, podporujeme, jsou miliardakrát horší prostě, byla než nějaká fucking kampaň prostě. No hlavně poslouchej, já neříkám to, že mě nezajímá, když si od někoho něco kupuju, tak co ti lidi jsou zač, vole, to asi někdy... Zneužívání dětí, ne, to byla asi jako dětská práce, že jo, Balenciaga, to je nějaká modní značka nebo něco takovýho, ale... To, že prostě nebudu skupat Bianku, protože Bianka je... No dobrý. ...tak prostě je svatá, protože tam bude zneužívat děti non-stop, ale prostě Balenciaga, chápeš, aby jako přednost, chápeš? Víš, co říct? Mimo, že Anička Šulcová je taková, jaká je. Ale ona začala nějaký svůj prostě podcast a já jsem na For You Page viděla nějaký video, kde prostě ona jako řeší, dáš mi telefon, já to pustím. Ona tam prostě jakoby řešila to, že se jako u holek prostě soudí jakoby to, že mají velký body count, přičemž jako oni jenom s tím klukem spají, protože jako, nebo spí, protože mu chcou na lásku, ale on využije. A vlastně jako chápu tu myšlenku toho, co jako ona řekla, ale vlastně to úplná že to chci prostě jako rozebrat takové trošku jako do hloubky. Když se kluk s holkou vyspí jenom kvůli sexu a potom jí odmítne, tak furt to zvýší body count tý holce, ale když jí takhle to udělá sedm kluku a potom ona to někde veřejně řekne, tak je za děvku. Ale kluk je za toho borce. Přitom ta holka je chudák, že jí ty kluci využili, když ona jim chtěla dát lásku. No. Takže to je vlastně jako celý ten, to co ona řekla jako v té časti toho podcastu. A já chápu, jak to myslela, protože rozhodně se mně samotný někdy stalo to, že jsem prostě spala s borcem a jako myslela jsem si, že z toho bude hrozně velká jako láska, vychrápala jsem se s ním a potom vole skutek utek a prostě vole jsme se už nikdy neviděli a borec se mnou prostě vydrval. To je úplně jako common věc, že se to prostě jako stává. Ale myslím si, nebo prostě tady do toho problému je jako víc prostě zdrojů toho problému. První je ten, že borec s tebou vydrží jenom do té chvíle, než se slíkneš. Bylo to moc? Že lidi spolu, vole, nejsou prostě upřímní. Kdyby ten borec prostě na rovinu, vole, řekl, chci s tebou jenom jebat a nesliboval tam kolem toho, jakože prostě já chápu to, co ona tvrdí, protože borci jsou fakt zmrdí. Borci reálně ti nakec. Ty vole, Deniso, ale taky jako když prostě potkáš, vole, prvního dobře opáleného kluka, ty vole, a za půl hodiny se s ním vychrápeš, tak tomu prostě nemůžeš říct, že mu chceš dát lásku, že jo. Střílí do vlastních řád, no jo, jenomže já to nedělám, víš co. Celý klidně měsíc tě budou prostě tahat na randíčka, vídat se s tebou, vole, vle do tebe píčoviny a ty si myslíš, jak hrozně to s tebou myslí jako vážně, až mu konečně začneš teda věřit a on s tebou stejně vymrdá. Takže úplně naprosto chápu tady tohleto, což by se nemuselo dít, kdyby borci byli prostě upřímní a rovnou si s tebou definovali, co chtějí. Dáš občas říká, že tam jako rukojí. Oni, když si s tebou definují, co chtějí, jako že chtějí s tebou teda ten vztah, tak stejně prostě můžou úplně switchnout, vole, chápeš? A to je úplně, že prostě, to je přesně to, že doslova nemůžeš nikomu věřit. A tak to prostě je, dokud ty akce, vole, nezačnou prostě mečovat to, co říkají, tak jim prostě nemůžeš věřit. To je problém číslo jedna, že lidi prostě nejsou upřímní, vole. Druhý ale je to, že prostě, proč se furt na sex mezi ženou a mužem nahlíží tak, že ta žena mu něco jako dává, že se mu jako odevzdává, že ona mu jako chtěla dát lásku a on se s ní jako vymrdal. Protože já přesně, vole, to prostě úplně zní to, jak to řekla, já myslím, že to tak jako nemyslela, ale to, jak to prostě řekla, to zní tak, že borci, že borky spávají jako s borcem jenom proto, aby si zajistili nějakou lásku a on se na ně potom vymrdá. Já, když se rozhodnu spát s borcem, tak je to moje rozhodnutí, protože já ten sex chci úplně stejně jako on. To, jestli on potom se mnou vymrdá nebo nevymrdá, jakože tímto by se nevyzrak, to už je jako úplně jako jiná věc. Ale mně prostě přijde, že je úplně, nebo přijde, ono to tak je, že je úplně tabu to,
že jako ženy chtějí sex. Chápeš, že tady se to furt jako přemýšlí nad tím tak, že jako ty tomu borcovi něco dáváš a ty jako se mu odevzdáváš a on ti jako, že to jako, že prostě tě využije na ten sex. Ale kámo, YouTube jak mě můžeš využít na sex, když já jsem ten sex chtěla taky, chápeš? Ale potom borky se tváří jako, chápeš, že prostě já nechci, vole, jít tak proto, proti... Tak protože třeba Šultová asi má, já si nevím, že Anička Šultz je nějaká sex maniačka. No jo, já to tak jako, že... Trochu jí omlouvá to, že je z Brna. Jo, já si právě říkám, že jako... chápu, jak to myslela, ale že ten problém jako celkový je mnohem větší než to, protože kámo, můj body count je velký za prvé z toho důvodu, že já jsem chtěla jebat hodněkrát s hodně různýma lidma a za druhé rozhodně to taky tím, že někdy jsem se rozhodla prostě, že s někým budu jebat a on potom se jakože prostě spolu asi jako bude nebo něco, on se mě vyjebal, ale to jsou dva různé problémy, chápeš? Jakože je mi upřímně líto toho a holek, který mají jako potřebu se s někým vyspat, aby se s někým pojistili. Jakože spí s někým, protože ty s tím člověkem chceš spát a ne protože ten borec na tebe volá tlačí a ty si ho chceš pojistit do vztahu, on se potom jako na tebe vyjebe a ty jsi jako chudinka. Prostě pojďme přestat ze sebe dělat chudinky. Já chápu, že někdy ráno ta chudinka seš, ale prostě přijde mi, že borky, a nechci jít jako proti ženám, protože sama jsem žena a jsem jako feministka, ale přijde mi, že borky ze sebe občas dělají jako větší chudinky, že prostě obzvlášť to téma toho body countu, že prostě borky za sebou prostě neumí stát a neumí si prostě stát za tím, jako v co věří. Takže místo toho, aby borka prostě řekla, jo, mám vysoký body count, protože jsem chtěla šukat s lidma, tak prostě řekla, no, mě využili, oni prostě, jo, oni si, já si myslím, že se mnou budou chodit a potom prostě se na ně vyjebali a mě využili pro sex. No, no to takhle působí, že vlastně ta Anička Šulc jako z toho říká, no já bych takový prostě body count neměla, kdyby mě ti kluci nevyužili. A že jakoby se chce zavděčit tomu týpkovi, aby mu jako dokázala, že jako není vlastně kurva, protože by normálně ten body count byl menší. Takže prostě za mě modrodné je, to jaký máš body count vůbec nedefinuje, jestli jsi jako Wolfie nebo nejsi Wolfie, vole, to tvoje věc a tomu týpkovi to může být úplně oprdele. Může se to zajímat, ale neměli by ti zaplně za to soudit, protože prostě neví, proč jsi s tím člověkem spal a jak to bylo a může to být, jak to řekla ona, že prostě buď, že třeba ten kluk využil, ale není špatně nic, no, že si chce prostě holka s typem jen zajímat, tak jak si typek chce s borkou jen zajímat. Přesně a jakože víš to prostě, celkově to téma toho body countu mi přijde úplně jako úplně zbytečné, proč se to jako řeší, já chápu, že ty třeba nechceš mít prostě, úplně chápu tvoji osobní preferenci, že nechceš být s člověkem, který spal, vole, se 100 lidma, se 50 lidma, že prostě nechceš mít někoho, kdo jako se takhle v uvozovkách kurvil, ale přijde mi úplně jako, že proč se za to lidi soudí? Dívej se, jo, mě to, já když... Proč se stále hádáme? No tak ještě nějaký jiný téma. Víš to, protože já nevím, prostě vůbec nechápu, proč by se za to měl někdo jako, vole, soudit, protože reálně je v hlavě fakt. A není schopný se k někomu třeba jako zavázat, což prostě podobně jako není, hele. Taky jako neřešte sexem problémy, že jakože děláš to jako bezpečně a zdravě, tak. Instagramu, jako sugar tetička, tadaš, jako tadaš, Kubinka. Na tý louce zelený pásou se tam jeleni. Pase je tam kofí gajík v kamizolce.